Tak jsem sestavil promítačku. Nasadil jsem ji na zesilovač elektronkovej. Propojil se zdrojem. Připojil reproduktor. A zkouším první projekci. Film jsem založil. Ani nevím, jak to zapnout. Tak, film se přetrh. Tak tohle to nebylo. Máme tady druhý pokus. To, že se trhal film, způsobovalo prasklé kolečko. Já jsem se pokoušel slepit, to se nepodařilo. Tak jsme na 3D tiskárně vymodelovali a vytiskli jiné. Takové to. Nainstaloval jsem ho do projektoru. A teď to znovu zkusím, zase naslepo. Tak snad už to tentokrát dobře dopadne. Tak, projektor máme moc blízko. Hledají se, zájemně a dlouho na sebe hrozí a do krátkého urbutného boje se pouštějí až ve chvíli, kdy se jim nepodaří zastrašit protivníka pod svojím zemětem. Musíme posunout to, se nám podařilo. Výborně. Postojem těla si chrání teritorium a zároveň zastrašuje své úhlady nepřátelé a ty. Jakoby se některý plazy od ní odkoukali a dělají to. Obraz se nám trochu klepe, ale to spravíme. Nakupuje se až prasnutí a v podstatě tak většuje obrys těla. Přitom divoce nechá otevřen, aby ještě lépe zastrašil nepřítele svojí domnělou mohutností.